Že to zamrzí, protože my jsme vlastně celý zápas se nepustili jakoby do vážnější šance, nepočítám to, jak tam šel sám. Ale jinak si myslím, že jsme byli s Libercem, že je rovnocenný soupeř a je to zbytečný, no, ta branka na začátku. Špatně se tam dostávalo, Liberec dobře bránil, ale i tak v druhé půlce jsme tam měli střely ze střední vzdálenosti, nějaký dorážky, tak to je taky škoda. No. Liberec je dobrý tým z první ligy a my to musíme brát teďka takhle, že jsme ve druhé lize a bereme to určitě jako krok vpřed. No tak my jsme samozřejmě chtěli dojít co nejvíc, chtěli jsme postoupit, že jo, takže bereme to jako, že prohru pro nás, ale co se dá dělat, no. No tak jako mrzí to, ale my uděláme všechno pro to, aby jsme příští rok hráli už s něma, že jo.